A písnička v korejštině Filipínče, ty začni. První, druhá, třetí, čtvrtá. To je debil. Prcaví jsme z lídu v lisi načapána z joža. Chtěl si taky zvrbnout a tak svrběla ho koža. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Proč? No vidíte, že umíte korejsky. Prcá je korejský stavební materiál, to je. Fyzicky fit, fyzikálně fit, fyzická výdrž, to je náš hit. A fyzicky fit, sexuálně fit, sexuální výkon, to je náš hit. Je to lidský, jako vždycky, erotický, fantastický. Je to lidský, jako vždycky, erotický. Joža! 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 Strašnej přece, sundej si hadry a ole Slovence, ježiš, nosnej přece, sundej si hadry a ole Slovence, to je samej zadek, přidala si sem pár kamarádek, ježiš, to je samej zadek, přidala si sem pár kamarádek, já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád, já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Už se smí, teď je to jeho pasní, tak pak. Už se smí, teď je to jeho pasní, tak pak. Už se smí, teď je to jeho pasní, tak pak. Už se smí, teď je z toho jako to letí. Fyzikálně fit, fyzikálně fit, fyzikálně fit, fyzikálně fit, fyzikálně fit, fyzikálně fit, fyzikálně fit. Je to lidský, erotický, fantastický. Je to lidský, romantický. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Jole, dívejte, vole, tady přidávají se mi korejsky. Musíme tu korejštinu refilovat, jo, že přijede delegace. Takže já bych si dal ještě jednou, jak vždycky zavřete prcá, ale trošičku maličko. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. Já tak rád prcám, já tak rád prcám, já tak rád prcám, on tak rád. No to je ono. Tak. Takže já si myslím, že už to máme dobrý, akorát teď to vypilovat to je na maximum, takže celý refrén dáte sami, zkusíte to, jo? Já to odstartuju. Jako zpívalo vás pár, ale dělali jste král, to se mně líbí, ne? Bylo to perfektní, a takže vám konečně můžu říct to tajemství, který pro vás mám. Dneska odpoledne sem přímo přijede, ale jako úplně přímo jsem tě, že věří tady, přijede delegace z Koreji, přijede o velký vůdce Kim Jong Čarára návod a poslechne si to a máme od něho slíbený dárek. Říkal, že každý, kdo bude tu písničku zpívat, dostane celá 4x4, ale asi to bude nějaký auto, protože říkal bez oken, vole. Takže kabrioletek, tak se můžeme těšit. Tak, no a písnička, čemu se tlemíš, vole, ty tam budeš taky, vole. No a nevím teda, jak to myslel u tebe, ale Filipines, no hajzlík, tak asi budeš kadit na hlínu, no.
A nebo jako myslel, no, hajzlík. Pěkný, ale to bych řekl, no, je tady někdo z vás, kdo má rád žánr fantasy? Meče, draci, orkové, tyhle. Já miluju fantasy a proto jsem si řekl, že udělám písničku v tomhle žánru. Jo? Bohužel ty draci, orkové a meče už se mě nevlezly do textu. takže třeba v dalším díle. A aby jsme šli úplně od kořene žánru, tak se písnička jmenuje Strastiplná cesta Dilda Pitlíka a neb Cesta tam a zase zpátky. Suraj a dál není, co má žaludíčka retím. Nesáze svojí holí upnuje na řitě holí rozvášený elfích štětek, který krátí rodosměré. Přitáhnu drů Galadriel, máme parilový spodňáry, na ptáky troubí fanfáry. Zapad na hlebanda, přizvede elfa Legolanda, zjistí se při první pauze, že film s ním má jak Mickey Mouse. Nechceš kuce, mýho Pitlíka, to je tvůj problém, jste můj Pitlík. Nechceš kuce, mýho Pitlíka, to je tvůj problém, jste můj Pitlík. Nechceš kuce, hadry prodáváme tamhle za tou bílou plachtou, tak tam já jsem chtěl říct krásná slečná, výkluku ten náš škaredý manažer tam byl.
Ale tak krásná slečna. Tak tam prodávají nějaký pičoviny, hadry, půl litry naše, vole, taky myslím kečupa si tam můžete koupit na týden, ale říkám vám dopředu, že za 2 dny ho budete vracet. Jinak, já jak jsem v té písničce udělal mámy trilový spodňáry a vytáhl jsem také ty trence, tak my jsme onehdá hráli ve Znojmě na pivních slavnostech a po nás hrála kapela MiG-21 a vole vystoupil ten Macháček a říká, no, my jsme MiG-21, hrajeme vlastní tvorbu a rozhodně nejsme přehlídka spodního prádla. Takže mi říkejte manekín, vole. Zas na druhou stranu někdo to dělat musí, že? Macháček, my jsme chodí na ostro, tyhle, to bych taky mohl, ale to bych tady ukázal, vole, už by jsem nikdy nikdo nešel. Tak to vysvětluje to, že nemohu ukázat spodní prádlo. Tak, ne, já spodní prádlo říkám svýmu, vole, to je jedno, jeden dál, vole. No, my máme od Evropské unie nakázaný, že musíme zahrát písničku aspoň jednu pro ženský, tak jestli nevadí chlapi, tak jednu věnujeme jenom ženským. Ne, to je zrovna, ta je pro chlapy zrovna. Takže písnička pro všechny babi, co tady jsou. Zvedněte ruku, babi, já si udělám prezenčku. Macháčka, Teresková, Peterková, jsou tady všetci. Takže písnička pro vás, babi, se jmenuje... Dobrý den. Krásný člověk, poslou se mnou žnou jenom hudě. Mokrý trička, každý si jedna jiná poslavička. Příšel květa, velký nemá. Dobrý den, kozy ven! Tlustá, líná, bílým znakem si mě hezky hlídá. Její máma, kozy má jako strůny s lizenkama. Oslovit slušně dáno správně se má. Dobrý den, kozy ven! Vítej! Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. No dobrý den, dobrý den. Anderson, Pamela, více Pamela. Helena, jak hlava ničí Helena. Člováky jako Helena hlubima. Dobrý den, dobrý den. Člováky jako Helena hlubima. Dobrý den, dobrý den. Člováky jako Helena hlubima. Dobrý den, dobrý den. No a protože na této akci vládne zase ten harmonikář, co je všude, jak se jmenuje, harmonogram, tak my ho nesmíme nasrat harmonogram, takže už bohužel budeme muset dát poslední písničku. Vy za to nemůžeme, vole. Tady je to ostře hlídaný. Aby jsme nepřetékali do kapely na druhém stage, vole. To je
Tak aby si ty kapely nikdy nerozuměli, jo. A tak jsme si říkali, že teda tu poslední dáme takovou speciální, že když už to máme teda přetáhnout ten náš čas, tak jak to pořád jde, tak to přetáhneme jednou písničkou, to pořád to nemůže nic říct, jo. No a řekli poslední, tak poslední, jak je dlouhá neřekli. Takže bude to speciální písnička, která je na jeden jediný jazyk, jsme zapomněli, slovenština. A ona teda je zpívaná česky, jo, ale má slovenský název. Víte někdo z vás, jak se slovensky řekne utržené záchodové prkénko? Ne, že? Tak dámy a pánové, neboli anglicky, ladies and motherfuckers, písnička Ujebaný dekel. Máme taky krátký, jak poržácí šaltrpáky, je to tak, sede mě můj malej dár. S tím smrtním kondomem ukazoval jsem ho tam, přitom je nečový, jsem neskušený, veselý. Stál jsem tam, dobře se nádí, holky ze mě byly strašně vysmátý, teď už vím, ani dnes se s ním nehulím. Já bych to chtěl vlastně hvězda, nemusel si to dělat sám, máme taky krásný, jak pořádcích šaltrpáky, je to tak, se nevynám tak. Máme taky krásný, jak pořádcích šaltrpáky, je to tak, se nevynám tak. Ale to si neznamená, na to nás lípe, takže to nemusíme zpívat. Důležitější je, abyste věděli, co se stalo přesně v ten okamžik. Karel Srál! Karel Srál! Svej hajzel nám prodělal, protože prdel něj nedával. Karel Srál! Karel Srál! Když jsem to konal, pak se nezlel srál. Si čas a mládí, závěr záchodem je přátí, všem se Karel řádí. Tu stojí a když je výškrný, hrajte si střílo září. Člověk se nikdy nevrátí, se na to, co se tam vytváří, to se nedá. Neznáná, však taky něco vydržím, nezasraná, nepomínám se, podružím její chápota, jak na tu sebe, výsledek, to je svoboda, je pana nepuštěná, výsledek, už ty kurvy na záchyt táhnou, na zvolený kopaců, však je nohy, pohybu manou, na nesmělý, Krishna, mám zkazaný tvou svědací, nabízí lidem na noc víc. Se světým člověk smysl ztrácí, jenom se mohlá a strašně zrací. A každý druhý člověk sílu vrací, pak lidně pomožte a povídej, to kapnu za tebou. Stánky na teplý párky postávaj a návoď čárky s pesným chleba a s holkou, co chce souložit. Je pár a velká tlačenka, zůstane prkačná a polikačenka. Nemají čas, ty je z toho nemůžeš jít, ale ten sama zahlíš se, zkušenost veká, tak málo se, málo je lásky.
a já jsem málo času zbývá. Ale nejdůležitější info z celého tohohle songu je, že moje ségra má kundu jako když se kytr přes Česka, skutečná se ti budí, že si naše druh víc. Hotovanie, až tovanie, tvrdím měl, jak se slovy smál. Hotovanie, až tovanie, on si rád měl, takový pičový, až si chvíli prahadlo, moje pásy svým vypjáví. Chudák samý záhlo, už se ví, ale nezbaví. Chceme být celou, se cížeme, chceme být celou, každý koření pokrouží. Výhnady plný jsou, až z toho zrak přichází. Sliny mám až pod bradou, že celá náka, britská kurata, vezme se jeden na oznám, přiježdám, celý a celou se cížeme, úžasné, celý a celou každý koření pokrouží, celý a celou se cížeme, úžasné, celý a celou co má venka velkou slouží. Děkujeme! Stanec jak prase, mějte se krásně, opijte se a nechytněte upavaj! Já samozřejmě čekám na vás, samozřejmě tu spátí a má to úspěch, má to rádi. Takže chcete ještě jednou? Ještě jednou? Takže ještě jedna, moc se bude uteklo. Kurva, tak já už jsem měl namířený, že se půjdu vycávat si pivo, mě přitáhnete zpátky, jo. To od vás není pěkný, jo. Ale já vás rád zase vidím, tyhle, už se vás neviděl ani nepamatuju, kurva. Tak, furt stejný dobrý? To jsem rád, to je, třeba jsem si myslel, že si třeba si někdo něco neudělal. Tak dáme tady ještě jednu písničku. Moment, 25 minut zhruba, než se dohodneme s klukama Kerou, ne? Ačkoliv máme přihlášku, bude to písnička, kterou normálně s náma zpívá naše zpěvačka náhradní Marcelka. A jelikož Marcelka je nemocná, je to tlusto na píča, tak se ona dneska nepřijela, takže já to zkusím, tak si představte, že jsem Marcelka, jo? Ahoj, jmenuji se Marcelka, všichni okolo mě jsou dementi, jenom já jsem fajn.
Je mi 14, mám iPhone, procházím pubertou, první akné mám pod levou paží. A to jedno a velký, takže nemůžu dělat taky to nebo by to lítalo ven. Ale kluci ze třídy to dělají, ale to dělat nebudu, protože tam mám akné. A přišel jsem zaspívat písničku, která je o tom, co mám strašně ráda. A strašně ráda mám, kromě kapely Lunatic, Down syndrom, nebo jak se to jmenuje to album, tak mám hrozně ráda upíří ságu Twilight. Spouštěj si Twilight, mrdou mi kalhotky. Moje typy vypadají jak pysky pardotky. Co já vím, hrajou tam kluci jak z pohádky. Mají na hlavě zasenku pěkný zvatky. A ruky slušet těch a stejně to je fake. Jako mají jsou fake. Co to na tím poslouchat jeho týky, se nejsem špatný. Každý den, když už spát, když se někam pokousem, tak to má, měla bych se jim zvolat. Ty tak je čudák, a pole se a pak každý den, když už spát, když se někam pokousem, tak to má, měla bych se jim zvolat. Ty tak je čudák, a pole se a pak Mám se nabrejlo na samotném jezra, ten mám už mi jako víno z toho mrtne věšla. Každý ráno svojí pleš, hezky leží si sále, postavili se na tvořit snad už jen s Jirkou Mádlem. Like, tak je to caj, na ten suda, like. Rodiče jsou nejtěžší, a nemocnou slívku příští, každý je u nás blíží. Loučí se s váma kapela Čekanou dětu z Brna. Na kytaru hrál Mikeš, to je ten tlustej, na bas kytaru Ketchup, to je ten škaredej, na bicí Filipínec, to je ten nechutně pěknej a zpíval Yeti, to je ten nejlepší. Čau! Dámy a pánové, hodinka kulturního vzdělávání ze skupinou Boksa Panautěku. Ještě do pokles. Everything that I could done me, oh baby, yeah, baby, oh, baby, A než půjdete večer spát, umíte si krk a uši.